do červeného rohu přichází Egon Hrstka, který má za sebou 5 zápasů. Do rohu modrého potom přijde Alexander Plotnikov, který bude dnešním debutantem a jak už můžete podle jména slyšet, původem z Ukrajiny, takže tam má taky zvědanová na tento zápas. Výborně, konečně byl připraven. A do rohu modrého debutující ukrajinský boxer Alexander Plotnikov. Oba borci připraveni a i před námi zase zápas vypsaný na 4x3 minuty, kde tomu dnes na gala večeru bude asi skoro pořád až na pár výjimek, jsou tu asi 2 nebo 3 zápasy, které jsou na 6 kol. Tak oba se nám do toho pustili takovým způsobem, že vlastně nevím, kde je čistý úder, kde není čistý úder, co je trefeno. A bojím se, že takhle brzy přijdou oba dva i o své síly, takže kluci budou muset možná malinko zpomalit. Tak, máme boxera z ringu venku. A pravidlem je, že boxer se musí vrátit do ringu sám, bez pomoci někoho jiného, aby mohl pokračovat v zápase. A tady to vypadá, že je to úplně bez problémů a vrací se nám do ringu. Tak a zápas nám může pěsile dál pokračovat. Tak a máme tu ukončení od rozhodčího. Teď se musím popravdě sama přiznat, že úplně nevím proč, jestli to bylo nařízení z rohu. Ale počkáme si teda na komentář od moderátora, který dostane bodové lístky do ruky. Ty jsme aspoň viděli teda nějaké výměny, bohužel nepřečkali jsme ani první minutu. V rohu Alexandra Plotníkova máme vlastně kouče Karvata, který momentálně působí i v našem jednom z ústeckých gymů, kde má pár svěřenců, kteří přijeli z Ukrajiny. Alexander Plotníkov. A Alexander Plotníkov připisuje svoji 0-1. Kladnou jedničku a vidíme, co ho čeká v dalších zápasech, protože dneska nám toho moc nestihl předvést.